Jetzt ist das mal zu groß. Dobrý den. Čau. Tak jsme tady, konečně se na závodech. Akorát jsme přijeli do Kopřivnice, kde bydlíme. A zítra tuším 9. 9? Ano, 9. 9 začínají závody. Trénink, seznámení s autem, protože jsme ještě ani neviděli. Přesně tak. A pak Hrnně. A rozprava. S jezdci. No a já ne. Já si dosi. Ale tam podle mě, aby to šlo tak. Jo, dobré. Trenca, super. Dobré? Děkuji. Začal kam jít, ne? Jak teda zabíjel? Ty jsou dobré, to určitě. Dobré. Pochol trůj. Děkuji. Tak to tam je žerný. Co, kde? Tady v podstatě, se najde. Ne, no, nevím, jak se najde. Asi tu jo, to je možný, ano. Tu sebe najíždě a pojede se tam dozadu. Jo, to je a kde start? Tam je zádu na výštěně. Je ten plánek je ideální. Ten se za chvilku tak vybělil, ty vole, že... Levá 7. Levá 8. Ještě na ten z toho plánku na výštu pravé. Pravá 8. Pravá 7, levá 7 málo. Pravá 3. Rozplikali jsme se ráno s číslem pojistit, ať to máme v pohodě. Děkuji. Ještě na tak.